Speciál. Sdílení speciál ze hry nejdříve, jak vidíte, jsem zase vždycky na webu Webgames. Pardon, tohle je Wrestle Jump. Možná si zahraju podobnou hru tak to table, nebo na stejný princip. Tady spadne název. Dáme si, co tohle je song, jak to chceme, dobrý. A dáme si 1 proti počítači. Takže ovládání je fakt lehký, jestli tu hru znáte a počítač mi to pěkně nandal. Doufám, že aspoň vyhraju, yes, dobrý. Aspoň vyhraju celý, nevím kolik stihnu těch zápasů, je to do 5, myslím. Jsem hrál já co? Ne. No, takže taková sranda hra, ale mně se hrozně líbí teda. Yes, dobrý. Vy máte dole, tady máte takový různý komba, ale tak to nezáleží. Šup a drž. Ale já se budu snažit, už mám 3 body. Teď se budu snažit udělat něco epický. Aha, no tak se to dělal dobře počítač, ale teď třeba. Zkusím tohle. Tak jako třeba později. To se nepovedlo. A je to fakt hustá hra, mi se teda hrozně moc líbí. Tak to se mi třeba líbilo. A mám 5, to není o 5, co? To se nepamatuju. Dobrý. 6 bodů, tak to je asi do 10 bych řekl. Mám Víker úplně na to, takže prostě prohraje. Proti počítači je to hodně lehký, i když teda, vlastně zakřik. No, proti počítači je to docela lehký. Znova jsem to zakřik. Proti počítači je to lehký i sakra. Tak nic, no, tak teď. Proti počítači je to, abych to teda dokončil tu myšlenku. Bav, dobře, tak. Proti počítači je to lehký. Jej. No, takže. Ježiš, ono už se hraje. Takže prostě proti počítači je to lehký, já ho porazím, přesně tak. Takže. Tak to nebylo zajímavý. Co, tak teď je podle mě poslední bod. Tak, vyhrál jsem, gratulujte mi, ano, tleskejte. Jo, vyhrál jsem. Co? Já jsem myslel, co? To je nekonečný? No, to nemůže být nekonečný. Proti počítači je to lehký, prostě, úplně. Si to v pohodě dávám. Jsme přesně. Ne. Tak, tohle je třeba dobrý, to se mi líbí, dobrý. No takže, teď bych třeba chtěl vyhrát. Jo, tak teď je mrtvý, on dělá blbosti. Ne! Počítač mě docela rozsekává. Ne, tohle mi už taky jednou udělal. To je spíš já jemu. Tak teď vyhraju. No jo, tak jsem trošku blbej. Tak počkej, tak já nechám. Zkusím šup a matlal. Yes! Dobře. Tak, podle mě tohle teda fakt vyhraju. Vždycky máš chvilku štěstí. Tak nic. Sakra. Hop. A hop. Dobře. No tady vidíte nějaký ty komba, to je úplně jedno. Čekat, zkusím jednu věc. No, se nám sakli. Dělej něco. Co, my jsme se nám fakt sakli. Pokud to tak je to fakt špatná hra. Ano, to je pravda. My jsme se sekli, to nejde. Ne, tak podle mě to bude na 20, protože tady už je taková šepička na restart a teď ještě nejde zmáčknout. Dělej. Klidně ať zemřu, ale proč to nefunguje? První kolo mi to počítač nedal počkat. Si něco zmáčknu, že jo? To nefunguje. Co se stalo? Jej. Jo, dobrý. Co to je? To nefunguje. Jo, pojď, už jsme se dostali. Už jsme se o tamtu dostali. No, tak. Tak dobrý, no. Takže teď uvidíme, jestli to teda bude na těch 20.
Já ho teda teď ještě 2 třeba body nechám, no, a potom uvidíme. Počkat, pokud by to byly 2, tak už by vyhrál. Yes, tak to bylo hustý. Ho porazím. Šup a... Ne, nemám tě ještě. Ne. Teď nesmí vyhrát. Ne. Tak jsem prohrál, bych řekl. Ne? Do kolika to teda je, ten set nekonečný. A když se mi teda viditelný teda to... Jo, a ono to šla celou dobu. No a tak teď vidíte, počítač mě ani tolik nerozsekal, pokud se vám to bylo, tak to bylo nějak 14, 20. Dáme si druhou hru, tak The Table, která je teda vážná principu, jak jsem říkal. A jak jsem mi minule říkal, že asi ji budu točit. Prostě se vám přetahujete, asi tu hru znáte, prostě se vám přetahujete, jste nějaký pomalý dneska. Přetahujete se vám prostě o stůl. To je zajímavá hra, to rozhodně. A když to hrajete třeba s někým jakoby na jednom počítači, tak je to rozhodně lepší. A teď proč mi to nejde sakra dolů? No, takže se to zase seklo. Ne, to ne, ale nějak to nefachá. Nevím proč. Ale to se stává. No, dělej. Ne, spustit. To takhle. Si děláš srandu. Jo, dobrý to je. Jenom krásně vyjedeme nahoru. Nahoru. Ne. No, dobrý. Takže spustit. Teď se to spustí. No, takže. Co teď? Teď než se to pustí, tak musíme čekat. A proč se to pustí nějak, tak nějak, proč se to pouští tak nějak pomalu? To fakt zajímalo. Proč se to pouští tak pomalu? No jo, takže. Jak? Měl jsem dát ano, no, takže prostě to nefachá, takže hra tak The Table, pokud to tak už to fachá, no tak dobrý. Tato hra, kterou jsem hrál teda víckrát, je teda do 10 bodů, takže zase to zahrajeme. Já rozsekám počítač, jako, ne, že ho rozbiju, ale jako, že ho porazím. A v příštím dílu ho porazím ještě jednou, a takže to bude 2-1 na sety a vyhraju. Jo, no, možná. Třeba mě teď porazí, tak to bude z minulých týden speciál jsem vyhrál, takže to bude 1-1. Uvidíme. Za stará hra, září. No, takže konečně. Co je tohle? Ano. Šup. Tak, vidíte? To funguje, tady to má, pardon, tady jdou 5 hvězdiček, tady to lze povídání, tady máme restart, ale vlastně kdo šlápne na tuhle nebo na tuhle tu, tak prohrál. A prostě základ je, dělat to takhle, ale když to dělá takhle, tak prostě vyhraju. No, vyhrál jsem, jak vidíte. Vidíte? Já jsem červený, že jo? Oni si to spletli. Počítač mě nerozseká. Ne. No, já jsem říkal, prostě porazím ten počítač, pro mě to není problém. Upadla mi hlava. A mám ho. Nemám. No, tak já jsem ho tak nechával. Tak, teď vidíte pocit vítězství. Do 5 jsem říkal, že to je. Já jsem říkal do 10, no tak to všechno vlastně to je. A my si to znova. A teď teda zase já rozsekám jeho, že jo. Ne, ale zaskvěl jsem tam, tak to se může počítat, ne? Velká hlava, dlouhé nohy. Tustý. Yes! A máme to. Jsem to chtěl dělat, aby to bylo hezky barevný, že jo. Teď nechám vyhrát jeho. Ne, schválně, že jo? Úplně schválně. Teď zase vyhraju já. Udějte, šup. Ha, vidíte, jaký jiný stůl, tak trošku takovej
No, tam vlastně bylo napsaný. Hustý. A tohle jsem zase. Tak, teď vyhraju ještě jednou. A ještě, co to tam dělá? No, spíš co tam dělám já. Ej. A je to. A fláknu tím stolem. Ne, já jsem vyskočil, no. A jej. Ale tak hodva, no to ještě ne, že jo, prostě. Jde to tak, že mě prostě rozflákal počítač. Jako, ne rozflákal, jakože se sníčil sám, nebo že mě zničil počítač. Ale prostě mě porazil. Tohle by bylo pro tohle video vše. Doufám, že se vám video líbilo. Pokud ano, dejte like, koment, případně dejte odběr. A těším se u dalších videí. Čau.